teď si ukážeme, jak nalepit žározdornou folii. Tato folie má v sobě skalná vlákna, takže funguje až do 600 stupňů Celsia. Ukážeme si to tady na spodním dílu bavoráka. Ta verze je v provedení GFK Racing, to znamená, že má v sobě víc Kevlar karbonu a je trochu odlehčená. Ta folie se prodává ve větších plotnách, 50 na 50, něco takového. Vy si to upravíte podle toho, jakou máte motorku, jakou máte tu vanu. Já už to upravený mám, takže samozřejmě si to zase odmastíte, nachystáte, tak aby vám to vyhovovalo. Sundáte tady folii. Pořádně to všude přitlačíte. Můžete vyrazit.